chystáme se na poslední stůl Clash of the Stars, závěrečná konference, 8. série, a nebo 8. díl, a spíš série. A spekulujeme tady v chatu, jak by vypadaly fighty Twitcheru, streameru. Takže Agralus versus Hyset, to by byl zápas století, to by bylo absolutně bez diskuze. Hele, Checkloud versus Huhu, tam jsem si jistý, že by Huhu měl první výhru, ale Checkloud versus Max Green, tyjo, Max Green by asi taky vyhrál, tyjo. Hej, proti komu chceš poslat Checklouda, aby tam nedostal do škopku, aby z něho nebyli dva, ty jsi neměl double streamy a nebylo to ještě dvakrát horší. Nevadí, poslední stůl na Before, na Beforeu. Na závěrečné tiskovce, a tam se mě to mrtě líbí, to jsem si nechal záměrně zvlášť, protože Baba Yaga a další. OK, mám otevřený okno, je hrozný horko, omluvte hluk z ulice, pokud nějaký bude. Soráč, prostě já se tady neuvařím, jo? Musíme po Ostrávsku. Oni ví. Hej, Checkloud versus Brunslík, tyjo. Dobře, OK. Seriózně. OK. Tak a máme před sebou poslední sestavu, která je taktéž součástí karty Clash of the Stars 8. A koho si přivedeme jako prvního, Tome? Je to tak, blížíme se do úplného dnešního finále a prvním bojovníkem poslední dnešní série je Vašek Baba Yaga Mikulášek. Jo, hej, on je sice divnej, spousta lidí ho nemá rádo, ale já nevím proč, na mě ten borec působí totálně v pohodě. Nemůžu si pomoct, možná proto, že ho osobně neznám, nebo z nějakého jiného důvodu, ale mám ho rád. Dobrý, ten Joker na zádech, velká paráda. A Vaškovým soupeřem je hvězda reality show Love Island, Sandro! To je prostě friendly match, no, tyjo. Nevím, jak to říct, Sandra je možná trošku líto. Že on ten Vašek do toho nepůjde tak, že to prostě jako, hele, kámoši, tak jenom trošku oťukám, že jo? Další, tentokrát bojovníci, kterou si zvu na scénu, je Ostravská střela, Hanka, Kruto Hanka! Hanka je divoška a myslím si, že to vyhraje. Já se na ten zápas úplně moc netěším, protože Mišu jsem si stihl za posledních pár měsíců neskutečně zprotivit, ale Hance držím palce. A Hanky soupeřkou je Michaela, Miss Problem. Jako, co k Miše říct, no, minule se jako fakt předvedla úplně skvěle, no. Hej, prostě je ten speaker nějaký chapší ve vnímání sociálních podnětů, nebo když někdo k němu jde s nataženou rukou, tak on se jde rovnou líbat? To je prostě hrozně zvláštní, tyjo. Dalším bojovníkem, kterého si na scénu, je streamer a tiktoker Johnny versus Datel. Hle, tady totálně nevíš, komu fandit. Big Mafioso Johnny, no. Jako doslova do písmene u Johnnyho ti řeknu, že by si chtěl, aby vymazal ten samolibej úsměv Datlový z fasády, ale zároveň s tím prostě nejsem schopnej Johnnymu fandit, protože je mě vrcholně nesympatický. To je vnitřní rozkol. A jako další nás svým příchodem poctí Johnnyho soupeř a tím není nikdo jiný než Marek Datel. Mistr, já nesypu. Všem, co mě fascinuje, jsou ty Datlovy kuřecí nohy. Má nabušený vršek, on odsáď nahoru, je strašný vazounek a nohy má jak děcko po obrně, tyjo. A předposledním bojovníkem a zároveň aktérem hlavního zápasu gala večera Clash of the Stars. Radiátor a Dynamo, proto jsem si to nechal nakonec, toto je podle mě nejsilnější, nejzajímavější stůl. V Ostravě. Nebo nakonec, na zvlášť video. Je vyzývatel Filip Grznár. A
A jako poslední z této karty za námi přijde aktuální držitel pásu do 84 kg a není to nikdo jiný než Tomáš Dynamo Kryžák. Dynamo borec, velký respekt k němu. Hele, tady je zase jako jo, Grznára já nemůžu říct, že ho nemám rád, Dynama taky nemůžu říct, že ho nemám rád, oni jsou oba dva relativně v pohodě borci, jenom teda Grznár je trošičku extrémista, ale ten zápas bude absolutně skvělý a tady fakt nevím, komu fandit. Asi Dynamovi, tyjo. Než se pustíme do debaty, tak poprosím naši cage girl Táňu, aby nám sem na pódium a na stůl donesla pás, šampionský pás, o který se bude bojovat. Je těžký, dej Táňu, já ti pomůžu, děkujeme. OK. Hej, cetka za pár kaček, rozumíš, ale jak to chlapům udělá radost? Lepší matroš. Tak a zeptáme se samozřejmě taky našich posledních účastníků této tiskové konference, jak jim šla příprava. Začnu zprava u Vaška. Vašku, tak co, jak jde schazování, jak se cítíš, kolik ti zbývá ještě kilo? Hodně mi chybí, je to úplně na vůbec mě to nebaví. Ještě jednou? Že mi chybí hrozně moc, vůbec mě to nebaví a tak no. No a jak tě bavila příprava aspoň, dejme tomu? Jo, na dlouhý a na strojní to bylo super. Ty jsi se připravoval na... To je fakt dobrá příprava na stodolní, ale tak vytrsáš to, no, to je fakt. Tři sily tentokrát, no. Protože budete mít zápas podle pravidel boxu, potom podle pravidel K1 a MMA, tak v čem to bylo třeba rozdílné, ať už třeba v pohledu nějaký intenzity, kolikrát denně si chodil trénovat, s jakými trenéry ses připravoval? Ale víceméně pro mě to je rutina, pro mě to je práce už víceméně, protože od 6 let, dělám to 6 let, takže pro mě to je ráno vstanout, jít do práce, odpoledne večer jít a zase jít do práce, takže to je na ranní, na odpolední. Co se týče tady toho, občas mívám problém v tom prvním kole, že fakt hned kopnu, že už mám naučené nějaké věci prostě, takže to mi dělá trošičku problém, ale víceméně mám skvělé trenéry, ať už Luboše Šudo, Romana Kohoutka, co jsou skvělí postojářský trenéři, že mám skvělý sparring partnery. Já jsem spokojený se svojí přípravou jako vždy. Bavila tě ta příprava možná o něco víc, protože byla pestřejší, že jsi měl v hlavě více scénářů, více různých stylů? Úplně na rovinu, ani ne, protože jak říkám, Sandro je můj kámoš a špatně se zápasí s někým, koho znáte, jako já jsem z toho oktagonu prostě vždycky třeba řekl, že prostě nechci zápasit s kamarádama a tak, bohužel teďka to tak vyšlo a takže jsem si to neužíval, nebylo to takové to užití, že jdu někomu ublížit, protože ať si myslí to, co chce, tenhle sport je prostě, není to sport, my jsme novodobí gladiátoři víceméně. Aspoň. Jo, souhlasím, aspoň teda v rámci toho profesionálního výkonu. Huhu určitě není gladiátor. Huhu, kdyby byl někde v gladiátorské škole, tak to bude ten, do kterého budou píchat vidlema tréninkově. Tak to vidím já v tom, co dělám a jdeme si jeden druhému ublížit, nejdeme si tam prostě, když tam, vždycky tam s tím účelem, že tomu druhému chceš ublížit a chceš vyhrát. Prostě seš, tomhle musíš být dravec, chceš vyhrávat. Není to hra, je to boj, přesně jak říkáš. Aspekt takový, že se vracíš domů, do Ostravy, jsi taky jednou z tváří, jo, která bude hájit ostravské barvy. Kdy jsi vlastně zápasil naposledy v Ostravě? Naposledy v Ostravě jsem zápasil před rokem, před skoro dvěma lety, no. Dva roky skoro. A jak se na to těšíš? I ty máš objednaných do zvízku, budeš tam velkou podporu. Jak se těšíš na obecenstvo v Ostravě? Hele. Jako, jak moc se vyprodala Ostrava versus to, jak moc se to prodalo pro kamarády účastníků? Strašně moc, protože jak říkám, ať jsem byl v jakýkoliv hale, ať tam bylo 20 tisíc, x tisíc, Ostraváci vždycky dělají největší bordel. Prostě jsou nejvíc tady v tom. Sandro, otočím se a navážu u tebe, když slyšíš, a už je to dneska po několikáté, jak je Ostrava žhavá a bouřlivá a jaká je tam atmosféra. Přemýšlíš nad tím, že budeš na nepřátelském v úzovkách území? Zdravím všechny, tak přemýšlel jsem nad tím, ale mě ty lidi prostě nebudou zajímat, mě bude zajímat klec, bude mě zajímat Vašek, aby jsme předvedli dobrý výkony a bude to nepříjemný.
Jako ty lidi kolem napůl nevnímáš, pokud je nenecháš, aby se ti dostali do hlavy, když třeba je tam bučení a takovýhle, to je fakt, no. Co tvoje příprava? Jaká byla, jak probíhala a jak jsi spokojený s tím, v jaké jsi formě? Tak příprava byla na 100%, jediný, co mě štve, že tak jsem nestihl nějaké soustředění, prostě nějaký kem na týden, ale dal jsem do toho maximum, i když tam byly nějaké komplikace, a jsem rád, že už je to za týden, že už to bude všechno za mnou, bylo to náročný, dvoufázový tréninky, prostě všechno mě bolí doteď, jsem rád, že nemusím dělat váhu a těším se, až to bude za mnou. Ještě jedno možná divákům připomeneme, že tento zápas mezi Sandrem a Vaškem Babojagou je vypsán podle takzvaných hybridních smíšených pravidel. To znamená, že v prvním... Mě by zajímalo, no oni jako spoustu věcí vlastně s Clashem vymysleli, no hybridní pravidla, tohle, tamto, spoustu věcí vymysleli, přišli se spoustou novinek a zajímalo mě, jestli třeba se to někde potom ve světě bude replikovat, něco takového. Kole se bude bojovat podle pravidel boxu, ve druhém kole podle pravidel K1 a až ve třetím kole podle pravidel MMA. Všechno v malých MMA profi rukavicích. Takže veliká, veliká podívaná nás čeká a možná i taktická bitva, kdy se očekává, že Sandro by mohl mít návrh třeba v tom prvním boxerském kole, naopak potom v rámci kopání a třeba i v wrestlingu a boje na zemi by už mohl dominovat Vašek. Tak uvidíme, jestli třeba... Mimochodem, co vy? Kdo z vás si myslí, že Sandro projde přes první kolo? Co? Vašek nepřijme taktiku, že se bude snažit to první kolo odťukat na pohodu, na jistotu a počkat si do druhého kola. A naopak možná ty, Sandro, se budeš snažit tlačit na pilu už od prvních sekund. Ty seš taky velmi známá osoba z týmu Security, labelu Rychlí kluci, raperu Štajna, Kelina a tak dále. Přijdou tě podpořit do Ostravy, přijdou se podívat kluci. Řešíme to, čekám na odpověď a uvidím snad to ono. Tak to je docela blbý od nich, ne? Tyjo, jak čekám na odpověď, to by snad mělo být od toho týmu, ve kterým je celkem automatický. Jasně, bracho, jedem tam. Tyjo. Ale uvidíme. Dobře, tak budeme zvědaví. Pojďme se posunout k dalším zápasníkům, tentokrát zápasnicím, jediným, kterým máme na kartě, Míša Miss Problem Dostálová a Hanka Gelnárová. Hani, zeptám se podobná první otázka jako na Vaška. Co váha, jak to jde a jak se cítíš? Zdravím všechny. Čauky! Tak jde, ale chybí mi už asi jenom 2 kila. Takže já jsem se bála, že mi třeba tělo nepustí vůbec pod 65 a teďka poprvé vážím, nebo viděla jsem číslo 63, něco jsem měla na té váze a nevím, kdy jsem tolik naposledy vážila, možná tak v 9. třídě nebo v prváku. Takže jde to, teďka už to jenom dodělám do klepu a... Ale jako musím nechat, při vším respektu, jsem ženatej, takže při vším respektu, že to Hance, ta nižší váha, fakt sekne. Už se těším, až se najím a dám si něco pořádně dobrého. Já vidím, že máš u sebe vodu, to znamená, že zavodňuješ, aby si potom mohla odvodnit, je to tak? Tady je dotaz, věříš víc Hance nebo Hance, Kruto Hance. Miss Problem mě fakt jako začala v posledních show neskutečně vadit. Když předvedla, když se tam kasala na pravidla, na všechno a pak víceméně nepochopila pravidla. A ještě to byl no contest, jo? Kvůli tomu vlastně. Jo, včera jsem začala. Kolik litrů vody dneska musíš vypít? Dneska 5 litrů, včera jsem měla 7, no. A pak už to půjde dolů? Jo. To znamená, že ten závěr chceš udělat na vodě? Jo. Možná ti čeká nějaká sauna? Asi jo, pravděpodobně ve čtvrtek, doufám, že ne, ale tak to už doklepu jako tu saunu. Vezmu nějakou přenosnou nebo na hotelu bude sauna a to dodělám. Je to, Hani, pravda, že jsi ošla opravdu obrovský kus cesty? To je fakt, jo, obrovský kus cesty. Tu dobu, co jsi v Clashi od Clash of the Stars 3 a za tu dobu si zhubla, dejme tomu, nějakých těch 20 kilo, dejme tomu, což je... No jako 19, když navážím v pátek. Ty jo, takže obrovský klobouk dolů, to je fakt super. Já se ještě obrátím na tvoji protivnici, Míšu Miss Problem Dostálovou. Míšo, ty jsi několikrát nechala slyšet, že jsi dost dlouho hledala motivaci na to chodit na tréninky na tenhle zápas, Hanku. No, hlavně, když jsme se dívali na video, kdo z koho od Clashe, tak tam Míša zase řešila svý stěžování,
že je to stejně jiná váhová kategorie, i tak bude mít o 2 kila víc a blablabla a je znevýhodněná a už jako dopředu chystání té pozice, až dostanu po poštěce, tak mám výmluvu. Proč? Jo? Ano, Michala byla profesionálka, jak sama říká, je profesionálka v důchodu, já si nemyslím, a ona ani moc netrénovala, jo, jako nemyslím si upřímně, že tam má nějakou šanci. Nemyslím si to. Že se ti dost dlouho nechtělo, tak co nakonec byl ten hlavní impuls, proč se to jako otočilo, co se změnilo? Tak zdravím všechny. Já ani nevím, co byl jakoby ten hlavní impuls. Každopádně my jsme se nějakým způsobem domluvili na předchozí tiskové konferenci, že teda ten zápas proběhne. A já jsem prostě ten den si řekla, tyjo, tak jo, tak prostě jdeme do toho a uděláme fakt hezký zápas. Já se kousnu. Vlastně díky Jirkovi Krauzovi a díky Jakubovi Alimu mám super trenéra prostě na postoj. Je to Sláva Konečný, je to frajer, který byl na olympiádě v boxu. A když na tebe takovejhle frajer prostě řve, jako makej, dělej, nemáme čas, prostě nemůžeš skončit, žádná přestávka není, tak se prostě musíš kousnout a je to jako super, já si to fakt užívám a je to bomba. Poté, co se stalo vlastně v tom mém posledním zápase, kdy se to celý, když to řeknu blbě, takhle jako... tak já jsem absolutně neměl... Ne, Míšo, ono se to ne... Ty jsi to doslova a do písmena. Jako co... Co tady řešíme, tyjo? Měla chuť dělat vůbec nic. Nebylo to nic s Hankou, nemělo to souvislost vůbec jakoby s naším zápasem. Já jsem byla absolutně demotivovaná, já jsem prostě nechtěla ráno vstávat z postele, nechtěl jsem mi dělat vůbec nic, měla jsem zbalenou tašku na tréninky, nešla jsem prostě na ten trénink. Teďka jsem taková jako nakopnutá, rozjetá, že mě až jakoby mrzí, že ten zápas už je za týden, že to nestihnu úplně dobombit pořádně. Posuneme se dál. Marku, co tvá příprava? I tentokrát si musel nějaké kila zhazovat, i tentokrát ten limit váhový je pod tím, co je tvá přirozená váha. Tak jak ta váha šla dolů, na jaké si váze a v jaké si formě celkově? Tak příprava šla podle plánu, už mám dole nějakých 8 kilo, takže váha už je skoro hotová a myslím si, že v sobotu se ukáže, kdo trénoval a kdo chodil do fitka se nechat od Pabla a ukáže se prostě, kdo do toho dal víc, takže já se na to těším. Tatínek od rodiny, dospělý muž, nice. Koukal jsem, že trénuje Johnny s Pablem, takže chci jenom říct, že Pablo je další koště, který bych nejradši, protože je to člověk, který na TikToku nadává ženský. Zatím tam každý zvládl mluvit slušně. Zatím. Jo? Game, uráží tam ženy, urážel můj přítelkyni úplně bez důvodu. Proč to táháš Pabla? Proč to táháš Pabla, proč? Takže si myslím, že to něco vypovídá o tom. Ale proč mluvíš o Pablovi? Říkám, já jsem tady... Tebe pak Pabla a hotovo docela. A klidně s Pablem půjdu podle nějakých omezených pravidel, protože si myslím, že do toho zápasu ani chtít jít nebude. A proč to táháš Pabla? Prosím tě, odpověz mi. Proč? Já jsem tvůj soupeř, ne? Říkám, že Pablo urážel moji přítelkyni. Co na tomu nerozumím? Proč to táháš teď? Teď jsem tady já, netahy, teď jsem Pabla. Proč? Proč to děláš? Dneska chci říct, že je vlastně den otců, takže... Johnny, vyplivní aspoň tu žvejkačku, Ježíši Kriste. Prostě. No, a dneska je den otců a... Já myslím, že to je takový hezký den. Jo, Pabla, pak ještě koho? Koho ještě si vyzveš? Vyzvi nějakýho, ty vole, normálního, ty vole, normálního protivníka, tady vyzýváš Pabla, ty vole, který... A co je, a co je, prohrá, Pablo. A teď Pablo říká, že je hrozný střelec, že každýho sejme, tak co na tom není za soupeře? A proč jsi s ním jít, ty, proč? Cože? Proč chceš s ním, s Pablem, jako bojovat? Za protože uráží ženský na TikToku, úplně bezdůvodně. Ty jsi neviděl, co dělá. Pablo streamuje, napojí se mu tam random nějaká paní a oni tam začne nadávat. Ty co děláš, co děláš ty, řekni. Tohle ti přijde normálně se takhle chovat, když s ním... Datel, doslova do písmene, to je další takovej oxymoron. Datel řeší normální chování. Wow, no tyjo. Chodíš na trénink. To je jeho věc, mě to nezajímá, co dělá. Jeho věc, mě to nezajímá. A neboj se, neboj, já mám teď v hlavě jenom tebe, neboj. Jo, mě to nezajímá, co dělá. Teď v mý hlavě bydlíš ty, takže neboj. Do soboty tam máš zaplacený nájem. Ty, poslouchej mě. Co uděláš ještě s Mátím, 70 kilovej, prostě, mám 70 kilo, ty máš kolik? Ty jsi říkal, že nabereš na 80. Ne, mám 70 kilo, co uděláš? Prosím? Co budeš dělat, ještě porazím? Říkal, že skončí v kleši, co tady řešíte?
ta sázka tehdy byla jasná. Ty jsi zmínil dokonce, že když... Velký machírek, hele. ...ukončíš prvním kole, takže končíš MMA a celkově v kleši. Doufám, tyjo. O šaškami. A ti to stále? Jo, jako já se za tím stojím, protože si myslím, že si prostě nebudu jeho schopný ukončit prvním kole, tak bych se na to měl asi... No. Jako ti neříkám, že bych netrénoval, nedělal to dál. Prosím ale... tě, ty jsi se pral tak možná ve škole s matikou, a ne tady ty vole, co tady... Oh, tak tohle bylo zlý, ty jsi se pral ve škole tak možná s matikou, tyjo, tohle bylo zlý. Meleš ty vole furt. Ty se prostě prát neumíš, ale já nejsem žádnej fighter, nic, já za to sebe nedělám. Ale prostě mám to v sobě, si myslím teda já. Ty to v sobě nemáš, děláš to hodně, strašně moc dlouho a neumíš nic. Všichni tady ví, že jsi lhář, falešnej, já tě tady tudy vymažu, věř mi. Aha, vidíš si do huby, ty mi říkáš, že já jsem neměl žádného soupeře, já jsem tady stál v kleci vedle třeba Dynama. Ty jsi tam stál, vole, proti Krokovi, který... No, ty jsi stál vedle Dynama a dopadlo to poměrně jednoznačně a rychle. Ať už to byla páka, nebo ten zápas v kleši, datlíku. Jinak koho si porazil, to byly fakt másilka, no. V životě nebyl na tréninku, nepodal jsi mu ruku, vole, a vlítnul se do něj, vole. Jedno, takže ty tady budeš říkat, že já jsem neměl soupeře, jo. Tady to sportu, prostě mi to nezajímá. Já nejsem profík, já jsem mu tu ruku nedal, protože mě napadal všude, kde jsem byl na tiskovka, na bífore. Je jedno, ale ty říkáš, že důvod. Já jsem neměl soupeře, jakýho soupeře jsi měl ty? Nebyl to fight úctivej, prostě tak, protože já bych to měl dělat. Nezajímá. Natel, ty se možná bav o silným soupeři, pokud ho porazíš. Nezvýrazňuj svý prohry, to je dost jako divný. A to je přesně Datel, házet špínu na druhý. Máš trošku nervy, hele, polož ten mikrofon, drž hubu. Říkám ti, drž hubu, no budeš to litovat všeho. Uklidni se, já jsem v pohodě, asi si moc natrénoval, když jsi tak vynervovaný, viď? Já se teda posunu k hlavnímu zápasu, který nás čeká na Clashi 8, a to je zápas o tento pás, o pás šampiona střední váhy. Hej, ten Dynamo taky jako teďkom sedí a přemýšlí, co udělá ve své kariéře špatně, že se ocitl na takovýmhle místě vedle dvou takovýchhle géniů, mám ten pocit. Který bude obhajovat Tomáš Kryžan proti druhému šampionovi, a to šampionovi o váhu výš proti Filipu Grznárovi. Tome, tebe čeká první obhajoba a poměrně dost těžký soupeř, a to jak fyzicky těžký, ale i když hubne, samozřejmě limit musí splnit, ale hlavně zkušenostma a tvrdosti zatím asi nejtěžší a nejzkušenější soupeř. Tak jak se na zápas těšíš a jak probíhala tvá příprava? Tak ahojte, určitě jsem připravený najlepšie zo všetkých krát, čo som bol. Cítím sa najlepšie na zápas. Mne sa to tak strieda, 3 dní sa teším, potom sa 2 dní taký, že ach, zasa idem do toho, ale väčšinu času sa teším. A ako si povedal, Filip bude určite môj najťažší super, ale o to sa viacej budem snažiť. Takže sa cítim sa dobre. Sáskaři ti zatím věří. Myslím si, že si stále favorit na Fortuně. To som nečakal. To som ináč nečakal, ale už som na to zvyknutý. Už som na to zvyknutý. Však dobre, no, môj. Poďme. Co tvá váha? Vypadáš celkem na bytě? Přibral si nějaké kila, nějaké svaly v rámci přípravy? Práve, že ja mám celý čas 86 kg, pomaly celý život, no celý život, posledné roky, takže... Od narození 86 kg. Když lezl ven, mámu rozpáral a pak ji zase zašil. Ja tieto 2 kilečka zhodím posledné dni a váhu mám tým pánom spravenú už teraz. Filip naopak musel zhazovať niekoľko kilogramů. Ale nevyzerá, aj tak to není na ňom vidieť. Připadá ti stejne veľký pán? Áno, áno. Filipe, ty kroučíš hlavou, že jo? Připadáš si i ty sám pořád stejně velký, nebo naopak hubený? Já jsem pořád stejně velký, prostě. Tak tu otázku dáme zase zpátky jinak. Co tvá příprava? Ta dieta byla dlouhá, ale myslím si, že jsi to zvládl. Omezovalo tě nějak to, že těch kalorií si musel přijímat míň zákonitě, aby si hubnul, ale zároveň si musel makat, spárovat a trénovat stejně tvrdě, ne-li víc? Hele, já jsem si to užíval. Protože vlastně 10 let, co jsem přestal dělat kulturistiku, tak jsem nedržel dietu, teď jsem si ji podržel. Bylo to strašně fajn, strašně příjemný. Potom úplně ten závěr, už se teda padnul na d***u, ale to byl takový ten závěr té těžké přípravy. Teď jsem se dal krásně dokupli, vole, krásně to sedlo. Hele, normálně jsem si tu dietu užil. Nechápu lidi, co žeru jak prasata. A pak teda vypadají jak prasata. Fakt to nechápu. Prostě držet dietu je skvělý. Ne, není. Úplně na rovinu není. A on tady mluví o dietě, o jídle, já mám hlad z toho.
cítím se skvěle prostě teďka. Tam jsem právě chtěl zamířit, jak se cítíš právě s trošku nižší váhou, než jsi asi zvyklý za poslední roky. Hele, tak 100% se cítím hodně líp, protože že jo, mám 170 cm a čím mám méně kilo, furt ještě, ale mám 170 cm. Je zahradní drpaslík, tyjo. 86 kilo, což je furt ještě hodně, jo, ale prostě s každým kilem se cítím líp a líp, čili mě to hrozně sedlo a mám s tím připravit hroznou radost. A jaká je vidina potom tvé váhy a hmotnosti po zápase? Máš v plánu nabrat zpátky na těch 95, 6, 7 kilo, jaké jsi měl předtím? Hele, v reálu já vím, že vypadám furt veliký a vždycky jsem vypadal, nicméně už vlastně jsou tomu 2 roky, co si držím váhu mezi 90 a... Tak jak píše Martin, dieta je fajn, jasně, já se teďkom držím v nějakým stravovacím programu, protože se snažím zhubnout, ještě mě zbývá vlastně 6 kilo. A na to si dáme pizzu. Nebo hamburger, jo, přesně. A nebo nějaký dobrý indický jídlo. 92 kiloma. Já, jakož se o tom nikdy nebavím, že jo, tak to málo kdo ví. Ale už 2 roky mám kolem 90-92 kilo, takže i teďkom to byla pro mě hračka, to sundat. A na tu váhu se vrátím a tu si budu držet sátka. Kluci, díky, toto byl podle mě fakt nejlepší stůl. Až na Datla a Čonyho, ale vezmeme to od začátku. Tady jsou pro mě všechny fajty zajímavý až na holky. Ale u holek držím palce. Jo. Hanka Krutohanka prostě, nevím, Miša mě fakt nějak nesedí. Ale co se týká těch borců, tak Grznár versus Dynamo, jako wow. Asi Dynamo vydržím palce. On je takovej prostě skromnej, takovej pohodovej. Absolutní paráda. Jako... Překvapuje mě ten kluk, hrozně mě překvapuje. Co se týká Sandra versus Baba Jaga, tak Jago vydržím palce, jako je mě sympatický, mám rád ten jeho praštěný styl, i když je pro spoustu lidí hrozně toxický, tak mě to prostě sedí, nemůžete se mě divit. A hej, ale jako Sandrovi taky držím palec. Neřeknu, že ten borec je odepsaný, ten borec je úplně vyřízený, a pro mě nežije, neexistuje, naopak, jako bere, přijde mě, že oba dva borci to berou neskutečně vážně a nedělají z toho cirkus a půjdou si to do té klece užít. I když tam budou modřiny, i když to bude bolet a bude to štípaná, tak si to prostě jdou do té klece užít. A to je velká paráda. No a celek v kleši, jak jsem říkal už minulý video, no, ocenil bych víc nových lidí, ať to není recyklovaný. Hele, tady Hanka, Krutohanka versus Míša, jasně, neproběhlo to předtím, musí to proběhnout teď, mělo by. A doufám, jediný co u Čonyho doufám, že rozchodí to první kolo a doufám, že Datel se bude držet svého slibu a do kleše už nepáchne. A Čonymu bych fakt přál, aby toho Datla rozbřinkal, aby mu dal za vyučenou. Prostě ten kluk je, Datel je tak arrogantní a navíc tak jednoduchý a hloupej v rámci řešení svých finančních problémů i v rámci přístupu tady k celému tomu dění kolem něho, že prostě ho nejde mít rád, jo. Datla nejde mít rád, tyjo. To je prostě otec od rodiny, kde řeknu chudák děcko. Prozatím. Třeba dospěje a třeba se dá dohromady, až to děcko bude stárnout, ale jinak teda umachrovanej, uflexenej šašek, který není schopný si vyřešit svý dluhy. To celý. Vy přijďte za náma live na Twitch, co koukáte na YouTube, pokecat si. Tady chat vás zdraví. Jinak na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video, budu za to mega happy. A čekněte mi kofi. Hej chat, já jsem něco říkal. Před vás zdraví a to je v pohodě. A čekněte mi kofí za každou podporu, budu neskutečně vděčný. Mějte se krásně, čau.